Tak nám tady andělé sestupovali i vystupovali, někteří šikovněji, někteří méně, ale nakonec se všechno v dobré obrátilo. Přeji vám dobré ráno. Dobře jste se vyspali? Sice natvrdo, ale přece jenom jste zavřeli oči a z rána znovu otevřeli, abyste vnímali znovu krásy dne, krásy posvátného města Říma, ale taky krásy našeho společenství, které se tady vytváří už po několik dní. Při tom prvním setkání se svatým otcem se nás papež zeptal, koho jste přišli hledat. Poznali jsme, že parafrázoval svatého Jana Křtitele. I ten se ptal lidí, kteří přicházeli k němu tam k řece Jordánu, co jste přišli vidět na poušť? Třtinu větrem se klátící nebo hlas volajícího na poušti? A říká svatý Jan, po mně přijde ten, který je mocnější než já, jemu nejsem hoden rozvázat řemínky u opánků. A na to se nás papež ptal, koho jste přišli vidět? Ježíše Krista, ukřižovaného, z mrtvých stalého. Jsem přesvědčen, že papež bude po nás chtít ještě víc. Bude se nás asi dál ptát. Bude se ptát, a jak dál? A k tomu, abychom věděli, jak dál, je nutné mnohé udělat. My jsme pochopili už trošku to tajemství zvěstování. Anděl Páně zvěstoval Paně Marii. Přijali jsme toto poselství, toto evangelium a doufejme, že se stalo součástí našeho života. Včera jsme rozjímali o dalším vrcholu dějin spásy, kříž. A pak přijde další bod v životě každého z nás, v soukromém životě, a to po nás právě papež bude chtít, nějaké osobní rozhodnutí. A k tomu, abychom se mohli správně rozhodnout, k tomu jsme přijali ducha, který nás učinil božími dětmi. Svatý Pavel to tak formuluje v listě k Římanům. Přijali jste ducha, který vás učinil božími dětmi. Co to znamená být božím dítětem? I to je důležité si uvědomit. Víte, každý z nás má přece nějakou svoji totožnost. Každý máme svůj průkaz totožnosti, identity card, se tomu říká po anglicku. Každý z nás si má, jak tady sedíme, ať už jsou to kněží, kteří se o nás starají perfektně, každý má svou lidskou přirozenou identitu. Má jí tady Šárka, co sedí přede mnou, má jí každý Petr a Honza. Zkrátka, každý má tu svou identitu, je tím, čím je. Ale abychom mohli uskutečnit to totální rozhodnutí, je třeba si uvědomit, že máme ještě jinou identitu. Identitu křesťana, identitu božího dítěte. A v této identitě jsme potom schopni opravdu se rozhodovat i v těch velkých věcech. Mít boží identitu znamená nesmírně mnoho. To znamená velikánskou důstojnost. Už jsme někdy přemýšleli o tom, že jsem božím dítětem, že patřím do rodiny dětí božích, že mám tedy tu důstojnost člena boží rodiny, že nějak vlastně patřím do toho rodinného společenství nejsvětější trojice. A představme si, jak říká také svatý Pavel, že při Ježíšově jménu musí pokleknout každé koleno na nebi, na zemi i v podsvětí a každý jazyk musí ke slávě Boha Otce vyznat, Ježíš Kristus je Pán. A tohoto Pána si ty bratrem a sestrou, máš tedy nekonečnou důstojnost,
Však už, když jsme byli takové ty malé rohlíčky zabaleny v povijánu, tehdy nás pomazali svatým olejem a říkalo se, tak jako Bůh pomazal svého syna na kněze, proroka a krále, označuje posvátným olejem i tebe, neboť patříš ke Kristu na věky. Jako křesťan tedy mám důstojnost královskou, kněžskou, prorockou. To jsou úžasné věci. Nezapomeňme ale, že tato naše božská nebo boží identita, totožnost, neb máme v sobě boží život. Všichni ti, kteří přijali Krista, dal moc stát se božími dětmi, říká znovu svatý Jan ve svém prologu. Máme právě ale také velikánskou zodpovědnost. Víte, boží dítě dělá věci, které nedělají ostatní. Boží dítě umí odpouštět, umí překonávat svůj hněv. Boží dítě umí čistě, krásně milovat, ať už svého životního partnera, toho už stávajícího, nebo toho budoucího, ale umí také milovat svého bližního jako sebe samého, což se projeví třeba i tím, že je schopný navštívit nemocného, uvězněného, nakrmit hladového, ošatit nahého. Známe ten příměr Pána Ježíše z Evangelia. Jsou věci, které zase boží děti nedělají. A tady bychom mohli přečíst třeba celé zpovědní zrcadlo a uvědomit si, co všechno boží děti nedělají. A když toto nějak promeditujeme, co boží dítě dělá, co nedělá, potom mám naději, že budeme schopni dojít i k tomu velikému rozhodnutí, které máme učinit a co po nás asi svatý otec bude chtít. Naše rozhodnutí, že chceme být opravdu svatými třetího tisíciletí. Máme na to. Dal nám ducha, který nás činí božími dětmi. A jestliže se plně otevřeme, taky nám to svatý otec v úterý připomněl, jestli otevřeme svá srdce Kristu a jeho duchu, duchu svatému, potom nemusíme mít strach, pak to zvládneme a stanou se nás svědkové boží lásky v třetím tisíciletí. Ať se nám to daří potom, ať se nám to podaří i dneska. Buďme dnes svatými 18. srpna roku 2000 při jubilejním setkání mládeže tady v Římě. Duchu svatý, sestup na nás a učiň z nás boží děti, abychom to dokázali.